Zdravím všichni ze severního Kypru. Máme 17. září, 7 hodin ráno, voda je nádherná, teplá, žádné vlny. Jsme tady s klienti, zájemce o nákupné movitosti od našeho partnera Dovage Construction. Máme vynikající servis, počasí je super. Tady se v podstatě dá koupat až do prosince. Takže je tady dlouhá sezóna, příznivé ceny, ale tak jako všude, i tady ceny začínají růst. Takže určitě bych, kdybyste měli zájem o nákupní movitosti tady, určitě bych neváhal a přijel bych co nejdřív. Protože u těch lepších projektů je to až 40% za rok soudní ceny, možná i víc. Možná je to i víc. Za posledních 5 měsíců se cena zvýšila 3x, jestli se nepletu. U těch nejlepších projektů. Takže tak, mějte se, zdravím do Česka, zatím moje nemovitost to moře Kypr.